Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u tutoriálu ke hře Dark Souls. Zde se podíváme, jak nastavit tlačítka na vašem ovladači. K tomu použijeme tuto utilitku, která se jmenuje X360CE, což je jakási obdoba Xboxového ovladače. Díky níž si nastavíte klávesy tak, jak budete chtít a budete šťastní jak blecha. Potom si dáme do hry DS Fix, neboli Dark Souls Fix, který zlepší vaši hru o několik řádů, a k tomu si ještě přidáme Dark Souls HD textury, které vám zvýší neskutečně dohled ve hře a ještě malinko zlepší textury. Takže nejdřív se podíváme na tu 360, jak říkáme odborníci. Ježiš, tady mám bordel, já si vysypu koš. Vysypu. Tak, a to se podíváme přímo sem. Tak, tady máme stránky, kde si stáhneme tuto krásnou utilitku, která je naprosto fantastická. Stáhneme si 32-bitovou verzi, protože pokud se nemýlím, tak Dark Souls 1 je 32-bitová hra. A vyjde nám z toho tady ten RAR soubor. Ten když otevřeme, tak tam máme tenhle ten krásný exe soubor. Nahradit. Ano, dobře, nahradíme. Tak, má krásný tvar ovladače. A my ho pochopitelně tady na ploše můžeme spustit, ale to pochopitelně nechceme, protože my musíme ten soubor přetáhnout do složky s hrou. Já už ho tam pochopitelně mám, pochopitelně klasicky. Steam Apps, Come On, Dark Souls Prepare to Die, Data, a tam vložíme tenhle ten soubor. Když ho otevřeme, já ho otevřu tady, aby jsme viděli, co to bude dělat. Možná to otevřu. Důvod. Tak. A ono se nás to ptá, že to nemůže najít určitou knihovnu. Tak my dáme vytvořit. A tady se nás to ptá, jestli chceme najít nastavení k tomu ovladači. Tady to právě nefunguje, protože nemáme ten ovladač přímo v souboru s hrou. Ale jinak by to vypadalo následovně, bylo by tady Steam Apps, Come On, Dark Souls, ale byste řekli ano, takhle to chci, potvrdili byste to a vše by bylo tak, jak má být, nech mě být. Takže takhle to, přátelé, nejde. Tohle odstraním, jsem řekl. Odstranit. Okamžitě odstranit. A jak víte, tady se nám vytvořili krásná, knihovnička a jiný soubor. Vypadni. Tak, a my můžeme otevřít, co dneska tam již dělá. O to bude rukou asi. Otevřít ten program. A tady už mám nastavené klávesy, protože jsem zmáčkl toto tlačítko auto. To neznamená, že přijde nějaké auto a odvez vás do blázince, ale to znamená, že to samo ve hře vyhledá nastavení Xboxové. Já jsem ovšem měl trošku výhrady k tomu nastavení a přehodil jsem si tyhle ty čtyři tlačítka. Takže mám jinak označená, že tam budete mít vy. Já to snad ani nechci měnit, ale jo, pojďme, dáme si tam auto. Objeví si vám tohleto, vidíte, tady mám čtyřku, ale já budu zlý chlapec a dám si tam dvojku. Místo dvojky dám trojku, protože tak to prostě chci. Ne, dvojku. Dáme trojku a tady si dám čtyřku, jestli se nemýlím. Výborně. Tady si ještě uložím, savenu tohleto nastavení. Mám tady USB joystick, na který to mám nastavené, a hru, kterou mám pochopitelně zde otevřenou. Savenu si, mám to tady, si to můžu krásně loadnout. A teď, když vyzkouším hru, pojďme to zkusit, přátelé. Na. Podíváme se, co to udělá s hrou. Jestli to na tom ovladači tedy půjde, tak jak jsem si přál. Vezmu si do ruky můj maličký ovladač, který je menší než moje dlaň. Nebo nějaká ženská edice, předpokládám. Tak už je tady. První tlačítko funguje korektně a správně. Tohle už je verze hry, která je upravená právě těmi texturami. Takže se nelekněte tím, jak bude mocně vypadat. A je to trošičku zlobivý, vidíte ten rámeček v nápisu Havok, ale
Jediná chybička, to mi pochopitelně rychle přeskočíme. Tak, že držím v ruce svůj ovladač a krásně to funguje, podívejte se na to. No, není to nádhera, přátelé, je to nádhera. Krásně si sedni, to víš, že jo. Takže přátelé, takhle to má fungovat. Jestli pochopíte, ty klávesy můžete přenastavit, jak chcete. Totiž původně otravovalo to, že když jsem zmáčkl trigger, tak se mi tady objevilo toto. Toto ne. Ještě toto, ano. Já jsem byl zcela bezmocný, protože jsem to mačkal při pohybu a bylo velice nepříjemné. Tak jo, mám jít k tobě, já půjdu klidně. Takže to si pochopitelně krásně přehodíte, Xbox už to nepodporuje. Takže vše je jak má být. Tím bych ukončil tuhletu část tutoriálu, protože zde je všechno zcela patrno, že všechno funguje jak má. Nech toho, ty. To víš, jo. Ukončit hru. Ukončit Dark Souls. Tak a jsme zpět. A budeme pokračovat dál. Toto dáme stranou, to už nepotřebujeme, protože nám to perfektně funguje. Ale máme tady DS Fix. A máme tady HD textury. Tyhle ty dva soubory, ty RAR soubory, jak bychom řekli odborníci, jsem stáhl ze stránek Nexusu. Já jsem tedy přihlášen a to přihlášení je nutné proto, abyste mohli stahovat větší soubory než 2 MB, což rozhodně v tomhle případě budete. A já se podívám, musíme si najít ten DSFix. DSFix, tady to máme, výborně. Dáme najít. Dáme najít. On to chviličku trvá dneska. On nechce se mu pracovat počítači, je asi velké vedro. Ale my lidé to dokážeme, my pracujeme neustále. A tady to máme, máme tady DS Fix pro hru Dark Souls. Dáme stáhnout manuálně. A stáhl jsem si tu poslední verzi DS Fix 2.4. Máme to stáhnuté, download manuály. Vidíte, jak krásně vám to sem vlítne. Tak. A co se skrývá v tomhletom krásném souboru? Tam se skrývají tyhle ty jedna složka, nějaká ta knihovna, iny, soubor, dva iny, soubory a nějaké textáčky. A ty mi dáme právě také do složky data. Jak vidíte, tady to máme. Krásně to tady máme. Tady je, co je ve složce. A v okamžiku, kdy ten difix máme, tak si otevřeme tuto složku, nebo tuto knihovnu. A tady si můžeme měnit nastavení. Tady si změníme například rozlišení. Vidíte, že to mám 3840x2160. Tady si nastavíte grafické zpracování, antilazink a takovéhle ty věci. Vždycky si přečtete, co potřebujete, co chcete tam nastavit, pochopitelně. High quality, jednička, dáte se mi jedničku, jinak je tam, myslím, nula, nebo trojka. Nás tady zajímá hlavně co? Abych přeskočil ty zbytečnosti, co nás zajímá. Nastavíme si rozlišení, buď máte monitor 4K, třeba tak právě takovéto. Pochopitelně grafiku, anti-aliasing 4, occlusion jedničku. Tady už by nás to nemuselo přímo dráždit, když tady jsem si nastal 2160 právě pro tohle rozlišení. A tady je blurek. Já ten blur teda moc nemusím, ale záleží na vás. Tady je limit frameu, mám tady 60. Někdo doporučuje otevřít ten frame rate a dát 30. To doporučila minule jeden z diváků. Údajně prý na některých mašinách při těch 60 framech je hra zpomalená. Takže záleží na tom, jak váš počítač bude reagovat. Tady jsou nějaké filtry, které já teda nevyužívám.
Tady určitě jsem si dal Borderless full screen mod, ale vypadá to, že to přímo nefunguje, protože na druhý monitor já se myší nedostanu. A tohle je důležité. Velice otravnou věcí v Dark Souls je myšítko. Kurzor, který se objevuje při hraní. Takže tady v obou případech zadáte jedničku, aby vás ta myš už neobtěžovala. Tohle už se týká saveu, to si tam neměním, protože by to mohlo změnit hru. Ale tohle je ještě důležité. Texture override. Zde je původně 0 a my tam musíme nastavit jedničku, aby se mohli pracovat s těmi HD texturami. Takže přátelé, zde rozhodně jedničku, aby jsme s tím mohli dál pracovat s těmi soubory. Tady můžete skipnout intro a nějaké ty další lahůdky. Tohle už tady víceméně nevyužívám. Ještě jsem tady zapnul synth, což se nakonec povedlo a obraz se neškubal. Takže tohle je vše, pokud tohle to uložíte, nastavíte, tak hra bude fungovat. Ale je tady ještě jedna důležitá věc, na kterou bych málem opomněl. Ještě doporučuji předtím, než s tím defixem začnete pracovat, nahrát si hru. Na to bych málem zapomněl. Nahrát si hru a vypnout anti-leasing. Na auto. Proč to ovládám klávesnicí, když tady mám ovladač? Protože hra by mohla spadnout nebo nemusela fungovat korektně a nemusela by spolupracovat s DFXem. Je to jedna z podmínek pro práci s tímhle programem. Protože to vlastně nastavíte sami a nepotřebujete, aby to dělala hra. Takže PC nastavení a vidíte, že mám vypnuté vyhlazování a rozmazání pohybu. Si vypínám standardně, protože pohyb si rozmažu sám, na to nepotřebuji počítač. Jup. Všichni pochopili, všichni jsou rádi. Tak, výborně. Tak a to bychom měli ten defix. Defix nám už krásně funguje. Hra už teď vypadá poměrně dobře, vypadá výborně. Ale nám to nestačí, přátelé. My jsme zlí pušpuláni. A půjdeme dál. Máme tady HD textury, které opět najdeme na Nexusu. Nexusy. Já pochopitelně do popisku dám odkazy na všechny tři utilitky, které jsme tady ukazovali. Tak, máme tady ten Dark Souls HD texture pack. Dáme si... Už tady vlastně máme stažení? Máme. A já jsem si tam nainstaloval, nebo přidal, že to se nejedná přímo o instalaci, ale o přidání, o překopírování určitých souborů. Dark Souls HD Texture Pack verze 3. Takže opět dáme stáhnout manuálně a vyleze nám z toho tady ten RAR soubor, který když otevřeme, tak obsahuje nějaké složky. Honor Londo, to všichni známe. Blighttown, kdo by neznal Blighttown, přátelé? A tady se můžeme dočíst, že musíme defix nastavit ten text override nastavit texture override na jedničku, co jsme udělali. A to jsem před chvíličkou upozorňoval. Tak, takže to máme. A toto my musíme nainstalovat nebo překopírovat do DSFix. Ve složce data, ve hře Dark Souls Prepared Die Edition a najít tuto složku Text Override. A tady jsou ty soubory, vidíte, už je tam mám. Takže otevřu, uchopím a kopíruji. Nahradit, ano, nahradíme si to. A takhle to uděláte se všemi složkami, všechny překopírujete do Text Override, až to budete mít, zavřete, spustíte a my se podíváme, kousek si zahrajeme tak dvě minutky, když to jsem říkal i minule, byly z toho dvě hodiny, ale nebojte, dvě hodiny to nebudou.
A my se podíváme, jak ta hra teď krásně vypadá. Zase vezmu ovladač, pochopitelně. Já jsem nakonec zjistil, jsem si ty tlačítka nastavil špatně na tom ovladači, ale to nevadí, já si je pak přenastavím za kamerou, pochopitelně. Ale teď možná budu umírat, ne, nebudu. Štít a zbraně fungují korektně tak, jak mají. Takže z toho strach nemám a ty potřebujeme především. Máme tady paní Arku. No to je pan Arka. Nevím, jestli jsem si vzal ženu nebo muže. Já jsem si vzal ženu původně, ale v reálném životě, ale... Jo, to je toto. Teď nevím, jak označuju nepřátelé. Jo, takhle. Zmáčknu trigger a hned mám označené nepřátelé. Oni jsou, ale oni jsou neteční. Pojď sem, chlapče, pojď. Ty jsi ale krásný chlapec. Těsně vedle. Ajaj, to je backstep. To je ošklivá věc, přátelé. To je nejošklivější věc Dark Souls, co můžete svému nepříteli nebo příteli udělat. Střel, děkuju. Vidíte, že naše jitřenka způsobuje neskutečná zranění. A je on další lišák. Tak pojď. Ale já nespadnu kvůli tobě jen tak. Jaj! Kdo to udělal? Kdo to udělal? Tak a přátelé, pojďte se na ten krásný rozhled, který nám umožňují ty HD textury, ten DS Fix, který jsme si pořídili. To neskutečná nádhera. Hrdina vypadá krásně, detailně. No není to radost. Přátelé, není to radost. Je to radost. Všechno vypadá krásně. Vy jste spokojení, já jsem spokojený. Užijte si hry, užijte si pěkného dne a já se s vámi v tuto chvíli loučím. Mějte se hezky a těším se u dalšího videa. Čau.